Já jsem ready. Teď ani nejde spustit ta hra, ty musíš začít s kamarádem. Prostě, když nemáš kamarády, tak si tady nezahraješ. Můžeš si zkusit dát náhodný, nebo se připojit prostě k nějakému Ugandanovi a uvidíš, co se stalo OMG. Zase, to samý, to samá odpověď. Neptej se mě, co se stalo. Jo, prostě teď jsem tě odkázal na konkrétní záznamy a konkrétní videa, pokud tě to zajímá. Jestli nerozumíš větě, je to uzavřený tady, tak ti nemám co říct, rozumíš mi? Vrátit ti prachy, když nemáš kamarády? Ne. Prostě měl jsi přečíst, že v té hře i v hardwareových požadavcích grafika, procesor, kamarádi. Vysvětlí mi někdo funkci motion blur, proč to má každá hra, u každý toho stále musím vypínat, protože se mi chce jinak blít. Hele, je to hlavně, je to vzniklo to hlavně z konzolí. Protože konzole prostě nejsou tak silný a mají dost často ještě na PS4, ještě doslova do roku 2020, byla většina her kapnutá třeba na 30 fps a s tím motion blurem to vyvolává iluzi plynulejšího pohybu, chůze a zakrývá to hnusnější textury a všechno tohle. Jsou takový ty tričky, prostě rozmazání, motion blur, všechno tohle z toho, aby si jako udělal iluzi toho, že to vypadá líp, než když to necháš normálně čistě vykreslený na tom PCčku bez tady z těch. Já nemám rád motion blur, ale je pár her, který s tím dokážou pracovat docela dobře. Třeba Spider-Man poslední na PS4 nebo Uncharted 4. Tak pojď, jo, zapni to, já ti pak pozvu. Nová Fazma. Ale srna novou Fazma mapu, kurva, teď budeme hrát We Were Here Forever. Hele, Amelkare, musíš po každý říct, prostě přepínám, jo? Přepínám, tak jsem se ptal. Zdravíčko, dovolil ti mama Beer hrát s někým mimo stream Squad Agrule. Ty vole, to je pravda, Amelkare, ty vlastně jako nejseš úplně už oficiálně součástí stream squadu. Já se musím nejdřív zeptat, jestli s tebou můžu hrát, vole. Velmi funny. Zasmál jsem se trochu. Jo, zasmál ses? Vevnitř pro sebe. No, já doufám, že se zasměješ, až se budeš ptát, jestli můžeš přespat v mezonetu. Pobírat invalidní důchod pojovník větší, opět. Než poslat dlouhovětěch větší, než Vojtěch zaplatí daně. Počkej si na červen, až ty vole vyjde free Fall Guys, úplně nová sezóna, a bude tam Battle Pass placenej a budeme se překřikovat, čí support creator code tam máš napsat. Ty vole, no to nemůžeme hrát spolu právě. No můžeme, já prostě budu řvát hlasitějiš. Pozval jsem tě. Nepozval, já už to vidím. Spustím. Já už jsem si to zamluvil teď. Přijali jste pozvánku. Tak, tvá cesta. Haló, slyšíš mě? Jo, no, tečkej, připojí a připojí. Tam by mělo být tam dole, zaškrtáváš tu vysílačku. Nejde to na tlačítko nastavit? Měl by tam být push to talk, se kterým děláš tu vysílačku. Včera. GL všem, které to teprve čeká menší než 3. Ajku, díky za pajdičku, přeju ti hodně štěstí u matury. Hra je plná. Hej, mně se to nepadlo, že to připojí, protože to je full, to lobby. Píčovina. Nechápu, zmizel jsi mi, doma. Dobré, pozval jsem tě. Nevím, tady asi nebude push to talk. Probíhá připojování. Jo, už dobrý. Proč máme 3% splněno, nemáme začít ty vole na začátku? Tady ne, tady dole, zaškrtni si tu vysílačku. A to nejde ty, když klikneš na sebe, to nejde, to ti ukáže můj profil. No já to taky nechápu. Proč to nejde zacvaknu? A hlavně... Tady, jo, tady je stlumit, zesílit. Ještě nějaký hovn tady v této hře. Voltaire, díky za 3 měsíce, díky šéfe, ale nevím, push to talk je potřeba, jinak to je v první. No já vím, tak počkej, já spomínám na rozumělý kolečko, audio, hlasový chat, klávesnice a myš, pohyb pravo, pohyb levo, emote mávání, kolečko pro emotikony. Použít, stiskněte pro mluvení pravý tlačítko, tady jenom je to, takže ta vysílačka je na pravém tlačítku. Ve hře, jo? Jo. Tak já jsem dal ready, dej ready. Dám ready, jedem na to, ve hře to nastavíme. Stejně jsme ve vězení. Čemu jsme ve vězení, za daňový úniky začíná ta hra. Relatable. Kámo, no dole vpravo, to je Wim Hof, co tam dělá? No co, dejchá, vole, v tom počasí, ty idiote. To je ready button, to zaškrtávátko, aha. Two towers, bathed in red. A king broken. Secrets unspoken. A way home for those long dead. Dead. Ty vole, jak začátek RE8. Oh, I face defeat.
Let's see. A prdel poznáš předově. Metla vám to vypnul. Probudil jsem se ze zlého snu. Tak já jdu prý z Discordu. Dobrý, už jsem prý z Discordu, čet. O, ty vole. Tady? Tady uslyším toho gádža. Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Co to kurva je? Hele, on zůstal zavřený. On je ve vězení a já jsem venku. Hej, halo, mluv. Přepínám. Tady... Halo, Melichare, Melichare, slyšíš mě? Přepínám. Halo, halo. Melichare, slyšíš mě? Přepínám. Celá číslo 8, přepínám. Tady celá číslo, mám otevřený dveře a ty seš furt v lochu, blbečku. Přepínám. Slyšíte mě dobře? Slyším tě výborně. To nezní jak vysílačka, to je jak kdyby jsi stál vedle mě v pokoji, ty vole. Já nemám sluchátka, takže mi to zní normálně, přepínám. Dobře, ale ne jako vysílačka, přepínám. No dobře, tak hol, musíme pracovat s čím máme, dej sem nějaký filtr, přepínám. Tvole. Tohle to je normálně roleplay s tou vysílačkou, přepínám. Přepínám. Co se má kurva? Nemůžeme mluvit přes sebe, počkej, až tě přepnu. Roger, roger. Dobře, Melichare, řekni mi, co vidíš, ať vím, kterou celu mám odevřít a dostat tě ven, přepínám. Já už jsem pryč ze své cely, přepínám. Já jsem taky pryč ze své cely, přepínám, ale nikde tě nevidím, asi jsme v jinačích jeskyních, přepínám. Viděl jste nová fantastická zvířata v kině, přepínám. Kurva, tak ty si děláš prdel, ale jsou na streamingu od dneška. Morbius tam je, podpalovačka tam je, nebo ta žhářka, fantastický zvířata i Severan, všechno je na streamingu. Žhářku doporučuju, přepínám. Počkat, kdeže? Já chci vidět toho Severana, přepínám. Na streamingu. A to je co streaming? No na streamingu, si to najdi, nebo to ukradni, ne? A, chápu, přepínám. Takže... Ptal jsem se na ty zvířata a to je podobné vězení, takže momentálně tady mám pár dřevěných prken, který vedou výš. No vlastně to je jak první Batman. Čet, že to v pohodě? Je to v pohodě hlasitost té hry, šet? Ty kundo, já jsem ty zvířata neviděl, tak mi to nepopisuj podle nich, ty opice. Dobře, říkám, teď jsem ti to upravil, to jak v prvním Batmanovi. Jsou tady, jo, nějaký lešení dřevěný, ne ani lešení, ale prostě prkna, musíme se dostat výš a výš. Přepínám. Dobře, dobře, já jsem našel otevřený dveře, tak jdu dál, přepínám. Dobré. Co je to, sdělujte co? Hele, mám tady nápis na stěně a mám komand sdělujte co vidíte. Mám tam we are the sum a tři tečky. Tak maturita formalita, a v něm je hvězda, jsem se stal ofikoleteckým technikem. Ale tady je we are the sum, tři tečky. Není to taková ta hláška we are sum of its parts, nebo něco takového? Já tady mám of our parts. To je ono, to je ono. No to je ono, to je ono, to je ono, přepínám. Takže jak je to dohromady? Máš tam překlad OMG? Dohromady je ta věta, jsme celkem. We are the sum. Of our parts. Přesně tak, to znamená, že se musíme spojit. Hail to the king, baby. Jsme celek. Hele, mám tady dveře, které mají na sobě kombinaci tří kódů. Mám trojúhelník, pičouhelník a čtverec. Jeden tvar, který určitě bude potřeba na nějakou hádanku, přepínám. Melichare, mám tady dveře, kde je trojúhelník, pičouhelník a čtverec, přepínám. Ano, já tady vidím kolečko, v něm je trojúhelník a v něm je hvězda, pěticípá, přepínám. To si děláš prdel, ty vole, takže to mám nacvakat do svých dveří? Pokud tam máte dveře, kde můžete něco zadat, zadejte tam kolečko, v něm trojúhelník, v něm pěticípou hvězdu, přepínám. Ty vole, tak to mě poser, já na začátku. První kombinace, hele, první políčko mám buď plusko, nebo trojúhelník na boku, blesk Harryho Pottera, anebo hvězdici. Co mám dát jako první? Zopakujte, prosím vás, byl špatný signál, přepínám, byl jsem na hajzlu. Sorry.
první možnost mám hvězdičku, takovýho panáčka bez rukou a bez hlavy, krystál, plusko, trouhelník na straně, anebo blesk Harryho Pottera, přepínám. Já neslyším. Tak já mám kolečko, trouhelník, je tam pěticípá hvězda? Ano, je, jako první je tady pěticípá hvězda. A kolečko tam žádné nemáte? Kolečko možná na dalších pozicích. Dejte tam jako první hvězdu. A ano, první je hvězda, přepínám. Poté trojúhelník. Dobře, hledám trojúhelník, přepínám. Takže tenhle. Trojúhelník byl zasazen do druhé pozice, přepínám. A je kolečko. Spirála. Jsem venku, přepínám, jsme volní! Jo, otevřeli se mi dveře, přepínám. Dobré, procházím dál jeskyní, přepínám. Tak též. Ty vole, jump, přepínám. Moment. Kukos. Okay, so far so good. Tady už někdo zhebl. Děkuju za rýsavý cílo, Kinji, tlustý laco, sumče, 34, dundy, dík za 13, murfix, 56, co jste teďko dorazili, to jste kooperační logická hra, kde sebou můžete komunikovat pouze vysílačkama. Zatahuju za páku, přepínám. Můžeš dát Melichara víc na hlas, čekaj, slyšet, čet, já ho slyším úplně v kliječku, jebe vám. Otevřeli se nějaké dveře a Artix mi píše, že mu chybím. Neříkáš přepínám, a to za prvý a za druhý, já procházím stále jeskyní, přepínám. Do píči, něco to zavřelo, ještě jednou, přepínám. Jsem tu, přepínám, prošel jsem. Psst, nápovědy, nejdete v nabídce Escape. Jo, tak to nechci. To je až když budeme v píči. A to budeme podle mě velice brzo. Haló, přepínám. Máme tady někoho, přepínám. Kam šel ten debil? On se šel snad vychcat, ne? Nebo mu někdo poslal nějaký big dick do no? Přestaňte ho kurva donatovat, ty vole, že se máme tady mluvit bavit. Mám tady první rebus. Budu potřebovat, abyste našel nějaký znak, stejně jako já. Já jsem asi na tom místě, kde vy, a potřebuju taky trojkombinaci nějakých tvarů. Nekazíš to, neříká se přepínám, ale příjem. Přepínám. Ticho. Vidíš tam někde text? Protože já mám nahoře text 3. Will open the path. Otevře se cesta. Někde budeš mít první část tohle textu. Přepínám. Neslyšel jsem, co jste řekl. Přepínám. Tak nemluv, když řekneš přepínám, ty kokot, vole, pak uslyšíš, co říkám. Já říkám, že tady jsou 3. Otevře se cesta. Někde musíš mít ty první část tohle z toho textu. Najdi. Pokud ano, doplňka je to be made whole again. Až budeme opět celiství, přepínám. Až budeme opět celiství, otevře se cesta, přepínám. Ano, to už je z minula. Já potřebuju po vás trojkombinaci nějakých patvarů. Trojúhelníky, čtverce, kolečka. Zkuste najít na zdi nějakou kresbu. Je to pomalovaný většinou bílou barvou. Přepínám. Jdu na to. Takže, prosím vás. Velký kruh, klasický kolečko. V něm je 5 hran a uvnitř je 4 hran, takzvaný píčouhelník. Přepínám. Bude to pospátku, takže... Moment, ještě se mrknu, přepínám. Ano, je to pospátku, poslední je kolečko, takže pospátku to říkejte. Zevnitř a pak zvnějška nejspíše. Dobře, tak v tom případě zevnitř je nejdříve 4 hran, zvaný piča, následně 5 hran a následně kolečko. Hotovo, přepínám, děkuji, přepínám.
Dobré, a co já? Já mám ty samý dveře, já mám taky z dveře, na kterých jsou tři znaky, pořepínám. Ano, mohu pomoci. Proč si vykáte? To začal jako von, ty vole. Jako první blesk Harryho Pottera přepíná. Dobré, proč mi vykáš, přepínám? Já jsem vás ještě neviděl, pane, já nevím, kdo jste. Ty roleplayer zasranej. Já jsem Melichar a vy přepínám. Ty jsi tak, ty vole, kurva, nechceš založit, ty vole, prostě tu postavu s tím Artixem. Stejně, ty vole, tam potřebuji novou krev. Přepínám. Omeno mý, svlékám se, přepínám. Blesk, půl kruh a... Máte? Co je, kurva, půl kruh? Co je, kurva, půl kruh? Přepínám. Půl, máte půl kruh? Co je, kurva, půl kruh? Přepínám. A pak taková, jakoby, retardovaná, představte si pyramidu, ale nahoře místo špičky je normálně čára. A co? Co je půl kruh? Zigurat, tak jakoby spodek, základ ziguratů. Přepínám. To je takový kokot. Dobrý, dobrý, už to mám, sice si to říkal obráceně, ale mám to, přepínám. Vy jste chytrej, pane, vy to zvládnete i tak. Takový debil. Oho, pochodeň. Kurva! Viděl jsem tady strážného. Je nahatej. Protože dal lomeno mé, svlíkám se, přepínám. Píše mi to tady, přepněte baterku, ale přitom je to louče, přepínám. A mám tady opět tři tvary pro vás, kdybyste potřeboval. Protože jeden český překlad je přes Google, přepínám. To je jak bully. Mám další součástku do dveří, přepínám. Já mám dvě, takže já potřebuju trojpar. Dobré, mám. Tak. Zasvítíme si. Nevíte, jak se řeknou host česky? Přepínám. Motyky, sežeňte motyky a hadice, přepínám. Řekněte mi tvary. Já ti řeknu tvary těch kurev, co mají přijet. Už zás? Přepínám. Dobré, vidím tvary na stěně, chcete je slyšet? Přepínám. Řekni, až tam budeš. Kurva, přestaň mluvit, když říkám přepínám, přepínám. Ty kokot, ty vole. Mám tvary na stěně, přepínám. Tak jsem připraven. Takže půl měsíc je úplně vevnitř, následuje trojúhelník a následuje šestihran. Keď ti svítí světilko, tak hovorí on. Falušníku, já chápu koncept tý zasraný vysílačky. Problém je, že ty nemáš mluvit, když dokud neřeknu přepínám, chápeš? Ty vole, proč to svítí a on nemluví? Co bylo uprostřed? Ty kokot. Od prostředka je to půl měsíc, trojúhelník, šestihran. Přepínám. Hexagon. Ještě jednou zopakujte, prosím, půl měsíc, šestiúhelník a? Trojúhelník, přepínám. On musí pustit tlačítko. Já si myslím, že on to furt drží. On přestane mluvit, ale furt drží to tlačítko a proto mě to svítí. On je podle mě takový kokot, že on domluví a jste... Čum! On to drží, on to vyloženě drží, když nemluví. Jste připraven vy na vaše patvary, přepínám. To je takový skurvený troll. Jo, a nedrž tu vysílačku pravým, když si řekl přepínám, já pak nemůžu mluvit, kurva. Přepínám. Čtverec. Au, mrdám, au, já, ty, kurva, já už jsem teď nasranej. Potom, to je tuhle tutoriál, já už jsem teď nasranej. Jakoby znak hippies, ale bez toho kole, takový ten hippies. Já ti říkám, že za chvíli se dostaneme do části, kde budou prostě sloupce, řádky. Jo, jakoby zkreslil panáka v první a on ještě k tomu bude mít tu vysílačku, to bude strašný, já se a z něj poseru. Hexagon, český uhelník. Ještě můžu poprosit o zopakování ještě jednou, přepínám. Čtverec, stigmen postavička bez hlavy a rukou a šestiúhelník, hexagon, přepínám. Hail to the king, baby. Kde je ten stigmen? Ačkej. OK, jsem vevnitř, přepínám.
Toto trvalo, přepínám. Dobré, netrapoš se, okej? Okay? Netrapoš se. Okej, okay, já se trošku předvádím, sorry. Přepínám. Vypadá to, že si budeme muset něco ukazovat prstíčkem, neboť mi to nabídnulo emoji nabídku na téčku, přepínám. To si můžeme říct přes vysílačku, to bude snažší, přepínám. Já si myslím, že ta hra nás připravuje na to, že dost možná se nám ty vysílačky vypnou v nějaký části, přepínám. Já si myslím, že to bude, až se tam objeví Morzeovka a ty budeš vysvětlovat, co jsou tři pípky. To je hotový? Ty vole? Haukare, dík za 25, ty jsi tam bude Morzeovka, tak tu hru odinstalovávám. Ty vole, první level easy jak sviňačet, ne? Doslova nejjednodušší videohra. Kurva, co to fuck, už mám 5 FPS. Co to běží, co, doslova to běželo do té doby úplně v pohodě. Mám... Jsem u podivného orloje. Jsem u zvláštního mechanismu připomínající viktoriánskou éru, přepínám. Ty vole, co je s těma načítání, kurva, těch lokací? Optimalizace na kopot, přepínám. Hmm, to máme Lichard taky, no. Slyšel jsem, že FPS dropy jsou na začátku každého levelu, přepínám. Pohoda, mám tady rebus. Přepínám. Vendy se jí za 1,40, díky bratře. Jo, Melchare, mám ti hlásit donaty do vysílačky, přepínám. Ne, ne, není potřeba, děkuji, přepínám. Kup se lepší PC, ne? Drž píču, more. Kdo se kurva ptal? Přepínám, kurva. Vidím tady dveře, které mají zelený zámek, přepínám. Stačí vzít zelený klíč, který máte na stěně hned vedle, přepínám. Píču, to je genius. Já jenže já tady mám modrý klíč, přepínám. Já mám pouze zelený a teď chvíli nebudu mluvit, protože tady mám rebus zapeklitý, přepínám. Je to smrky. Můžeš mi poslat ten klíč, přepínám, a já ti pošlu modrej, přepínám. Tady jsou ty, tady to můžeme poslat. Můžeme poprosit o schrnit, co to jde? Musíme se dostat pryč a komunikovat přes vysílačky. Už ti jede můj klíč, přepínám. Vem si ho a dej tam zelenej, plsky. Prcnu ho tam, přepínám. Za každým slovem nemůžeš říkat přepínám ty kk? Drž, bude video, okej? Okay? Nebuď toxický, jo. Můžeš to pustit. Jedem. Jo, mám správný klíč, přepínám. Kk, díky, přepínám. Co to kurva je? O můj bože. Pohybovat se vodorovně, pohybovat se vertikálně. Ne! Ne, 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 ne! Melichare, máme zásadní problém. Ten puzzle obsahuje pohyb vodorovně a vertikálně. Přepínám. Ano, vím. Ale víš, co znamená vertikálně a co vodorovně? Přepínám. Ty vole, tady ještě nějaký skurvenej sep. Ano, myslím si, že si to pamatuju. Ještě od vašeho malování. Přepínám. Ilumináti? Sebral jsem kotouč, který má na sobě číslo 5, přepínám. Tyfo, co to je za zámek, kurva? Gamba? Co to kurva je? O! Myslím, že tomu rozumím, přepínám. Našel jsem stroj, který se resetuje každých zhruba 15-10 sekund a je na něm 5 symbolů, přepínám. Hail to the king, baby. My budeme, já budu muset nahlásit tu kombinaci, oni budeme muset spojit dostatečně rychle. Ty píčo. Ok, co je tady? Tyhle, tady ještě pojde něco poslat. Kotouč s dvojkou, nerdík. Ty píčo.
Tak jsme pěkně v prdeli. Mám druhý kotouč, přepínám a našel jsem možnost, jak si, jak ti poslat ještě svůj klíč nebo něco dalšího, přepínám. Pomohlo se sejfem, jsou tady čtyři kombinace sejfový. A musím to otevřít, trefit tu kombinaci pro červený klíč, přepínám. Rozumím, můžu zkusit říct kombinaci, ale máš na to jenom 15 sekund, přepínám. Pardon, no, říkejte. On se zmáčku, ty pičus. OK, počkej, moment, počkej si, až vyprší čas, tak já ti to řeknu, abys to stihl nandat, jo? Jsi ready? Ano. Tak, jedem. První je lastura, ale dlouhá, pak je zrnko kávy, pak je, já vůbec nevím, co to do prdele je, nějaká šipka, pak je nějaký hovínko a koule. To mi bylo úplně k hovnu, děkuju, přepínám. Počkej, tadyhle je. Jo, tohle je 5 znaků, takže to bude pravděpodobně na jinačí puzzle, přepínám. Na jinačí puzzle, ano, já tady mám pouze save ukazovátko a na něm 6 teček. Jo, myslím, že to vidím. Já tady mám koberec. Jakoby 2 hodiny, 4 hodiny, 6 hodin, 8, 10, 12. Nepíčus. Nemluv, dokud neřeknu přepínám, OK? Přepínám. Promiňte, ano, mám tady 4 sejfy a mám tady na výběr, jakoby, představte si hodiny, mám tady buď 2, 4, 6, 8, 10 nebo 12 hodinu, 4x, přepínám. Rozumím, já tady mám koberec, na kterým jsou 4 označení, kde by si to měl dát, takže ti je můžu říct, přepínám. OK. Tak pak, až budete ready, můžete mi to zkusit nadiktovat, přepínám. Dobře, takže první je vpravo dole, čili nějakých 6 hodin, teda 5 hodin. Buď 4 nebo 6, přepínám. A... No, to je jako, tohle je podle mě... Tohle to asi vypadá spíš jako ty 4 imho, no. Ale nejsem si úplně jistý, každopádně spíš těch 5, přepínám. Pořádku, jsem ready na další, přepíná. Druhý ukazuje přímo na 3 hodiny, vpravo. Dále přepínám. Třetí ukazuje vlevo dolů, čili 7 hodin, přepínám. Sledovat tohle s obou pohledu je k nezaplacení. Ty vole, když si prostě, ano, když si přepínám. Já si myslím, že to děláme špatně, Melichare, přepínám. Jak to přepínám? Protože u každého toho obrázku je jinačí počet teček, to podle mě bude důležitý. Musíš mi říct, kolik je teček a já ti řeknu, kam to ukazuje, přepínám. Ty sejfy, všechny 4 jsou naprosto identický. Je na nich 6 kuliček a jsou to co 2 hodiny. Takže 2, 4, 6, 8, 10, 12. Přepínám. Jo, tomu já rozumím, ale tady prostě jakoby některý neukazujou na něco, co jde jako, co jsou 2 hodiny, podle mě. Nebo možná jo, ale prostě, hele, jedno má 5 teček, jedno má 4, jedno má 3 a jedno má 6. Podle mě to bude něco jako mít k tomu... Možná to znamená, kolikrát to mám posunout od půlnoci, přepínám. To si nemyslím, to nebude ono. Zkuste mi nadiktovat. Nechceš dát takový ten team stream? To nemusíte dát, chat, si můžete, když dáte multi twitch, tak normálně si můžete se dát oba dva pohledy. To na to ani to na nemusíme zapomínat. Jo, to jinak chat, backseat gaming netoleruju, protože jinak to vyloženě. Jinak to tady se bude dělat prečo. Multitwitch.tv a Grailus Lomoroflygun. Cartman nakopíroval ten odkaz. Tam vidíš pak oba dva pohledy, současně i bez toho, aby jsme streamovali, pokud nemáš dva monitory. No, já jsem trošku v píči, ale musím s tím něco udělat, takže pojďme něco zkusit, přepínám. Můžeš mi zkusit říct teda, kolik tam je těch teček u každého, přepínám. Jasný, první má 5 teček, druhý 4, třetí 3 a finální 6, přepínám.
Ty vám skáču do řeči, musíte mi říct pozici. Nahoře vlevo, dole vlevo, nahoře vpravo, dole vpravo. Jo. Vlevo nahoře 5 teček. Vpravo nahoře 4 tečky. Vlevo dole 3 tečky. Vpravo dole 6 teček. Přepínám. Nahoře vlevo bylo 5. Vlevo dole byly 3. Nahoře vpravo 5. Ještě jednou zopakovat, prosím, přepínám. Nahoře vpravo 4. Vlevo nahoře 5, vlevo dole 3, vpravo dole 6. Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. To bude nějaký, tam bude nějaký klíč na číslování těch trezorů. Stopro. On se to musí jenom nějak spojit. Já nevidím to, co on vidí. Vy to vidíte přes multi Twitch, já nevidím jeho pohled. Nic se nestalo, přepínám. No samozřejmě, že ne, protože tady mám šipky u těch konkrétních obrazů, chápeš? Vidím oba pohledy a stejně nevím. Nesebral jsem nějaký kotouče, nepatří to k tomu. Mám kotouče, ale já nevím, kam je mám dát. Salieri, vítám vás. Jo, boosteku, dík za 5 darovaných sabošů, dík moc, můj homie. No já mám kotouč s pětkou a kotouč se dvojkou, ale není nic vyznačený. Má to špatně, chat, nebexítujte, OK? Netrapošte se, chat, netrapošte se, dobré? Hele, Melichare, otázka, dostaneš se do té části, kde ti já můžu něco poslat? Je, jak tady, teď kde stojím, tak nade mnou je ta... Slyšel jsem vás, přepínám, zopakujte. A ptám se, jestli se dostaneš tady ode mě, vedou kabely, abych ti mohl poslat něco jako ten klíč a já mám kotouče, který bych ti mohl poslat, nevím, jestli to s tím souhlasí nebo ne, nebo souvisí, dostaneš se na protější stranu, přepínám. A nemůžete to poslat tím stejným vozíkem jako předtím, přepínám. No, můžu to zkusit, ale podle mě to už nepůjde, já se tam nedostanu, přepínám. A ne, jak to vypadá, že by to šlo? Moment, já to tam zkusím dát, jestli to půjde. OK, posílám jeden kotouč. On se točí, přepínám. Nepotřebujete modrý klíč zpátky, přepínám. A neviděl jsem tady nic, co by bylo na modrý klíč. Viděl jsem tady na červený a pak jsem viděl, myslím, na modrý, přepínám. Pošli mi prosím dělenk belík ještě zpátky, já mám druhý kotouč ještě, přepínám. Musíte si to poslat vy sám, přepínám. Ano jo. Hail to the king, baby. Frčí, kotouč číslo 2, přepínám. Děkuji, přepínám, bezpečně dorazil. Leboši, netrapošte se. Chat, jestli chcete sledovat ten stream, tak bez backseat gamingu. Já nebudu číst vůbec chat, OK? Jestli s tím máte problém, běžte za streamerem, který to bude hrát tak, že si to celý nechá vříct od chatu a perfektně to vyřeší podle borců, co se prostě doslova nalezou na IGN návod, OK? Děkuju. Výjimečně prostě First Feel nová videohra, já chápu, jestli chcete předvíst, a je vám 12 a můjte použít Google, ale to trošku pak jakoby kazí smysl té hry, že jo? Takže shut the fuck. Hail to the king, baby. Dobře, co ty kotouče, vidíš tam někde na ně použití, přepínám. Zatím ne, přepínám, protože tady je skříň, kterou já musím vytlačit, ale sám to nezvládnu a zatím je další kotouč a červený klíč. Potřebuju na to použít nějak sílu. Asi jsou potřeba oba, přepínám. Jo, rozumím.
No, já tady mám puzzle, kde je korunka, která jde posouvat, elixír a pak emotikon nějakého klauna, co jde posouvat, emotikon domečku, ještě jedna koruna, domeček, elixír. Jde tady prostě to nějak posunout do svých pozic, přepínám. Elixír, to jsou ty páčky, které potřebuju na tento rebus, přepínám. Páčky na jaký rebus, přepínám. Zde je klasický polohovatelný rebus, kde můžeš vodorovně, kde můžeš horizontálně a vertikálně posouvat po jednom a jsou tady čtyři znaky a musíme ten patřičný... Za celou dobu, co sem chodím, jsem si vždycky říkal, musíte ten patřičný, ty vole, ta Morgana musí... patřičnou páku s tím vzorem hodit na to patřičné místo. Takže takový klasický hlavolam puzzle. No a jde to vyřešit jako bez inputu toho druhého, přepínám. Tady je clown a ten jedinej prostě chybí. Můžete posouvat ty Ano, vy mi to posouváte, takže já vám budu muset říkat, kam s tím jet, přepínám. A okej, tak jo, dobře. Já tady vidím sice ty domečky, ale teda asi budou jinačí, tak to pojďme zkusit, přepínám. Šaškem doleva. Korunkou dvakrát doleva a nahoru. To já nemůžu takhle, protože já mám momentálně jakoby šašek je vedle koruny a ta koruna je zablokovaná v domečku. Přepínám. On tady je taky, to je zablokovaný, já můžu hýbat jenom třema, já už to vidím. Čím mám teďko hnout? Momentíček, já si to musím vizualizovat prvně, přepínám. Já začnu hejbat a uvidíš a řekneš mi co a jak, kam to mám posunout, přepínám. Já to ochladím. Fuj! Já už to... Ještě mi dejte momentíček, přepínám. Já už to chápu, ty mě budeš hejbat těma hranatejma, já ti budu hejbat těma kruhovejma, musíme se dostat do těch domečků, přepínám. Jo, jo, je to tak. Ty ovládáš čtvercový, já ty kulatý, přepínám. Přesně. Takže moment, já ti vyklidím cestu a dáš mi tu korunu tam, kam má patřit. Dej mi vteřinku, přepínám. Teďko pro... Ta korunka se tam nemá teď jak dostat, protože by blokovala tu pěticípou korunu, takže ten štít musí jít taky někam do prdele prvně. Takže tohle nemůže být začátek. Přepínám. Jo, ten štít bude úplně vpravo z toho, co já vidím, takže to je pěkně na kokot. Přepínám. O, ale teď se tam nemá ta pěticípá korunka jak dostat. Přepínám. Rozumím, ale přemýšlím, jak ji tam teďko dostat, takže počkej, já ti tady udělám cestu doprava, jí šoupni, momentíček, přepínám. Začni tou korunou, přepínám. Výborně, tady ji posaď, přepínám. Neslyšel jsem vás, přepínám. Debil, ty vole. Tady nech tu korunu, já vyjedu elixírem nahoru, udělám ti cestu, abys to mohl proměnit. Abys to mohl otočit. Krása, o tom tady mluvím, more. Perfektní, jedno máme splněný, přepínám.
Dejte, prosím vás, šaška a korunu dolů doleva a můžeme tam teď prcnout ten štít, přepínám. Rozumím, jdu na to, přepínám. Dobrá práce, přepínám. All right. Clown zůstal, ty vole, bez díry. Dobře, takže co jsme si odemknuli? Možnost transportace, akorát, že nejdřív potřebujeme ty klíče, přepínám. Co máš na těch vratech, který vedou k tomu vozejku? Přepínám. K vozejku vede červený trojúhelníkový klíč, přepínám, a ten je, myslím, tady právě za tou skříní. Nebo nejspíše. Kdybyste našel červený trojúhelníkový, tak ho potřebuju, přepínám. Rozumím, červený trojúhelníkový nemám, já potřebuju červený kruhovej a nahoře jsem ještě měl jeden, já se netka mrknu. Nahoře mám červený hvězdicovej, přepínám. Já budu asi nejspíše muset prvně vyřešit ten safe, přepínám. Myslím si, že jo, přepínám a podle mě tady jako ten klíč na to máme, akorát to musíš složit správně, přepínám. Ano, tak se zkus podívat, jestli tam nemáš něco, co by vyřešilo ten safe, přepínám. Však říkám, tady máme všechno, co je potřeba k tomu, akorát to musíš zadat správně, přepínám. No a jak to teda je? Přepínám. Takže safe, co 5 teček vlevo nahoře ukazuje na tečku, co je na 5 hodinách odpoledne. Přepínám. Je to blíž 4 nebo 6? Přepínám. Je to prostě 5, není to ani jedno, je to, ukazuje to na 5. Podle mě, zkus ten kotouč, co má doslova 5 na sobě, nebo je to ono? Přepínám. Není to tam jak prcnout, přepínám, ty kotouče k tomu neslouží, přepínám. OK, no v tom případě, to co má 5 teček a je to vlevo nahoře, tak ukazuje tu třetí tečku, prostě od vršku od 12, to znamená 5 odpoledne. Přepínám. OK, tak to zkusím dát na 6, to je třetí po 12. Třetí tečka po 12. Díky, skrtku za 3 killcha, za Saboše, happy boy, dík za Saba, no nemají za 25, děkuju. Další, přepínám. Vpravo nahoře, 4 tečky a ukazuje to na tečku vpravo, 3 hodiny. Přepínoš. Kámo, já bych se tak rád, ty vole, podíval na Melicharův stream, co on tam jako vidí u těch sejfů. Abych věděl, co mu mám říkat, ale nemůžu, chápeš? Já prostě nemůžu se podívat, co on tam vidí, kurva. Radši ne, to fakt nechceš. Zopakujte mi, co tam máte všechno. Ty tam máš počet teček. A co teda? Mám tam počet teček, následně šipku, která vždycky ukazuje na jednu tečku a pak umístění vlevo nahoře, vpravo nahoře, vlevo dole, vpravo dole. To je celý, tečka, přepínám. A ty tečky... jsou jak rozmístěný? Přepínám. Tečky jsou rozmístěný, že jedno má 5, vždycky jsou jako v kruhu, vždycky jsou v kruhu, ale po každý tam je jináčí počet teček. No a ty tečky, pokud máš kruh, tak jsou na kolika hodinách? No, záleží, kolik jich tam je.
Přepínám. No ale oni jsou rozmístěný snad od sebe nějak a každá reprezentuje jinak hodiny. Jsou jako rozmístěný v tom kruhu různě? Jo, záleží kolik jich tam je, jak jsou rozmístěný různě, ano. Přepínám. Ty vole, co on tam kurva hrotí do prdele? Dobře, zopakujte mi. Nahoře, vlevo, pomaličku, co vidíte, přepínám. Vlevo nahoře vidím ohnutý roh mapy a vlevo nahoře je čtverec, ve kterým je pětiúhelník, který je se z pěti teček. A tečka ukazuje, ta šípka ukazuje na tečku, která je vpravo dole v tomhle pětiúhelníku. Přepínám. A kdybyste ten pětiúhelník brali jako hodiny, 12 hodin, tak nakolik by to odpovídalo, že tam je hodin? Na kolika hodinách by to odpovídalo ta šipka, že to je? Když vezmeme v potaz tvar, ten far, přepínám. Odpovídal by to na 5 hodin, přepínám. Já si opravdu nemyslím, ale že tady jde o hodiny, přepínám. To nejspíše nebudou hodiny, ano. Přepínám. Dobrý, OK, dobrý, tak v tom případě to potřebujeme rozlousknout nějak ten pattern, který já tady mám, přepínám. Jakoby směr té šipky. Kurva, proč on mluví, když ty vod? Směr té šipky, přepínám, to by mohlo být klíč, OK? Řekni mi, jestli je to sever, jih, východ, západ, jeho východ a tak, OK? Tady, takže, když to nebudeme brát jako hodiny, tak to můžeme brát sever, jih, severozápad, jihozápad, jihovýchod a severovýchod. Tak zkusme to takhle. Přepínám. Rozumím, jdu na to. Takže, vlevo nahoře, první, co tam máme, jest, prosím, 5 teček, a šipka ukazuje na jihovýchod. Přepínám. V pořádku, přepínám další. Druhý je vpravo nahoře, jsou tam 4 tečky a šipka ukazuje přímo na východ. Proč se píše Clueless a Pepela? Chat, držte píču, já nevím, co se tam děje, kurva. Ano, další prosím, přepínám. OK, dobře. OK, vlevo dole, 3 tečky, šipka ukazuje na jiho západ. Přepínám. Ano, další prosím, poslední. Poslední je kompletně všech 6 teček a ukazuje to přímo na sever šipka. Tečka. Nic se nestalo, přepínám. Tak to někde musíš mít špatně, přepínám. Akorát problém je v tom, že já tady nemám přímo východ, přepínám. Jak jako kurva nemáš východ do hajzlu, co to znamená, přepínám? Nevidím, já se jdu umístit, abych tam viděl. Moje, já to najdu. Já to, už to vidím, už to vidím. Ukáž, jak to tam má. Ty vole, vidím něco, moment. Nějakou píčovinu, vole. Jaký safe, je to tam je, vole. Na něco tam šmatá, Kurva, já nevím, vole.
Dole si mysnul ještě jednu nápovědu, čet backseat gameři zajebaný, vyprcaný. Ty vole, tohle nemůže být ono. Tohle je něco jinýho, ne? Hail to the king, baby. Hele, já tady mám ještě furt jako zásadní nápovědu, která nevím, co přesně jako má znamenat, ale jo, aha, už to vidím, ono to je na druhé straně, tam se nejdřív musíš dostat, takže teďko potřebujeme vyřešit tohle, přepínám. Potřeboval, já nevím, jestli můžu nějak stlačit tady tu skříň. Ale nejde mi to nejspíše, přepínám. Hele, mám velkou nápovědu a myslím si, že tohle to rozlouskne. Takže přepínám a... Čím se přepínám, rád to budu mít za sebou. Přepínám. Hele, mám tady papír, který je rozdělený na čtyři čtverce. Vlevo nahoře, vlevo dole, vpravo nahoře, vpravo dole. A jsou u něj šipky, které označují přímo směr. Přepínám. Já bych řekl, že to nejspíše bude přesně ono, co jsme hledali. Přepínám. OK, let's do it, do píči. Takže vlevo nahoře, šipka nahoru, přímo na sever. Přepínám. Hotovo, můžete dál přepínat. Vpravo nahoře, šipka na jihozápad. Přepínám. Dál přepínám. Vlevo dole, šipka na severovýchod. Přepínám. Hotovo, poslední. Vpravo dole, jihovýchod, přepínám. Máme hotovo, přepínám. Ty píčo. A pozor. Spíše budeme moci, jo, posíláš to už. A, willkommen! Auslanda. Přijel jsem jako cestovatel velký, tak co je more, s čím se třeš pomoct? Tady, prosím tě, běž z druhé strany, stlačíme tu skříň. Přepínám. Let's go! Jsme dál, baby, jsme dál. Ty vole, červený klíč, more, a kotouč další, to mě poser. Zebral jsem klíč a jeden kotouč. Přepínám, potřebujeme asi nejspíše ještě dva kotouče. A otevřu tady ty dveře, přepínám. Já jen klíč budu potřeba, myslím, na druhou stranu, protože tam jsem měl něco podobného, přepínám. Běž se podívat, tam měl Melichard, ty vás jdu podívat. Přepínám. To mě poser, to jsou taky kundy, kurva, fix, ty vole, takže jako ty oni tě nechají jebat se stají les tím. Když tady je všude prostě šest teček, kurva, mrtka, zmrt, skurvenej, vyjebanej píčus. Kunda píčadevs, když stejně to je tam pak na papíře vedle, no tak jim to jebe, ne? Musíme spolu nejspíše zpátky, mám koso čtvercový červený klíč, přepínám. Jo, ten tady někde u mě bude, imho, přepínám. Flygan to ale říkal, no jasný, já jsem neviděl, že tady je prostě tadyhle sto, že jo? Toto je nějaký gamble automat, musíme vytočit 5 bombiček. Ježiš, já úplně věděl, že první co najde bude ta gamba. Ne, se otáčí a ty musíš být na druhé straně, že jo? Koukej, tady na druhé straně je ten automat taky a je tam klíč, který budeme potřebovat, ale nejdřív se musí někdo dostat na tu druhou stranu z nás, přepínám. Já si myslím, že tohle tady je schválně ten koberec pojebákovaný, peruánský, aby nás to zmátlo, přepínám. Jo, to si myslím, pojď tady zkusit ten klíč, přepínám. Ty pičo, paráda. Kam do píči jedeme, přepínám. Dolů, přepínám. Teďko podle mě přijde na řadu ten mat, že ty se k němu dostaneš. To bude ono, pojď tady lec, to bude sto pro ono. Ty píčo. Ale to bude funny. Dobrý, tak tohle to si odemkneme. Já jdu na druhou stranu a pojďme udělat tohle to, okej? Zůstaň tady a já ti hnedka řeknu. Přepínám. V pořádku, přepínám, budu čekat. Whee! A pak, když tam, kde jsme vystoupili, tak to můžeme protočit, asi abychom se dostali jinam. Přepínám. Automat incident, absolutní zlo, no, čet, nedělejte, jak jste to hráli, ty vole, já vím, že prohráváte proti běžným puclům, okej?
To je slovník, hnus, čus, na to čumět nebudu, zdar. Ty si řekl dvakrát čus a potom jednou zdar. Hele, ty vole, víš co, mě to je úplně v píči, ty vole, jako kurva. Přijít na můj stream a říkat, ať nemluvím prostě, jako přijít na koncert Metallica a říct, ať se trošku stišej, jebe ti more. Tak. OK, hele, já tady vidím... Dole je pět symbolů. A pak z nich vedou šipky nahoru na, na tu točku, že jo, a tam ukazují na jináčí symboly. A mám na to 15 sekund a jsou tady 4 kontrolky, co se musí asi rozsvítit, abych to dal správně, nebo ty jsi to dal správně. Musím to všechno stihnout za 15 sekund, nebo kolik to je. To bude dobrá sračka. Přepínám. Mě to tady, mě vždycky po resetu to ukáže jeden symbol, nevím přesně k čemu to bude, přepínám. Mám tady 6 knoflíků a vždycky mi to ukáže jeden symbol po tom resetu, přepínám. No, tak ten jeden symbol mi řekneš, jaký vidíš, a já ti řeknu, jaký máš zmáčknout. A budeme to muset udělat tak rychle, aby jsme stihli podle mě 4 za 12 sekund. Přepínám. Jo, takže podle toho symbolu se vytvoří kombinace, kterou já budu muset naťukat do toho časového limitu. Přepínám. Ne, ty rovnou do toho ťukneš a pak se ti otočí a bude tam podle mě další. Přepínám. V pořádku, tak já zařvu, až bude čerstvý reset a začneme. Přepínám. Já vidím, kde je čerstvý reset, takže v pohodě, přepínám. No, můžeme už jet, přepínám. Další reset jeden, přepínám. Jo, ale ty vole, ty mi musíš říct ten symbol, přepínám. Bomba, přepínám. Bomba je kávové zrno, přepínám. Máme správně, jedeme další kolo, přepínám. Ulita, ulita. Ulita je ulita se šťopkou, přepínám. Ne, není, počkej, jaká ulita, hlemíždí nebo jaká? Jejich je víc. Hm, to je ono, vole. Byl normální šnečí. Dobré, tak řekni buď šnečí ulita, anebo mořská ulita, anebo řekni mořská ulita, ale se štopkou na konci, protože jsou 3 ulity doslova. Ty tady je ještě čtvrtá, to mě vykuř. Hovno, zrno, bomba, šnek, mořská ulita, nějaký list a to je vše, OK? Dobré, dobré, list a hovno, OK, máme to rozdělený, dobrý, OK, dobře, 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 přepínám. Šnek. Šnek je hovno, přepínám. Bomba. Bomba je kávové zrno, přepínám. Mořská. Mořská je... Počkej, jaká mořská? Ta podlouhlá nebo ta... Jako sorry, ale tady... Ulita, teď, mořská ulita. Tam jsou já to rozumím, ale tady jsou 2 mořský. Buď ta dlouhá, anebo ta, co je na šelce, jako benzínce. Řekni mi buď šelka, nebo ta dlouhá. Tady jsou 2 mořský. No já jsem ti říkal šnek, je buď šnek, pak ta, je ta dlouhá mořská a pak to třetí je nějaký list nebo hovno prostě nějaký. Jo, ale... Tak buď, tak já řeknu bez šťopičky zdravím nebo se šťopičkou, jo? Kau, ale ne, tady je, ty vole, kurva, poslouchej. Děkuju za to, co děláš, i když většinou koukám na Bart Amera, jelikož na streamu... Nech mě mluvit chvilku a nejebej na tu vysílačku. Ty mě nechápeš furt. Tady jsou 2 mořský, tady je škeble a pak je spirálovitá prostě ulitá. A pak je ještě ta samá ulita, ale ta má šťopku, takže tomu budeme říkat list, OK? A pak je jedna, co je rozkydlá, jak hovno, to je hovno, OK? Přepínám. Ano. Šnek, hovno, bez šťopičky, se šťopičkou. Přepínám. Co to zase neřeknete? Já se posledu z něj, ty vole, šnek. Já řeknu, je to list a on prostě, jo, jo, rozumím, ulita se šťop, to je takový kokot, já se z ní poseru. Aha, ty tam máš jiný. Perla, to... Skořápka s perlou. Já to mrdám, vole. Já to fakt píchám. Bomba! Počkej, moment, já jsem si byl zavřít dveře do prdele. Vteřinku.
u resetu, jdem na to, jo? Let's go, přepínám. Šelka. Šelka je perla, nableštěná, přepínám. Bez šťopičky dlouhá. Hovno, přepínám. Já to ochladím. Ty jsi hovno. Drž píču, vole, dej to tam, ty kokote. Šnek. Zase perla naleštěná, přepínám. Je to nesalí. Šelka. Vítám vás. Šelka je ulita šnečí, přepínám. Ej, hotovo. To kolik si toho do píči sebral, more, přepínám. Chybí nám kotouč číslo 3, přepínám. No dobré, no, ale teďka musím zjistit, co vůbec jako po nás chcou ty kotouče, rozumíš mi? Přepínám. Pojď tady nahoru. Tak to je v píči, tady to nic nechce. Počít. Hail to the king, baby. Pojď zkusit, co to dělá, když stočíme s tadyhle s tím, přepínám. Nic to nedělá. Protože jsi na opačné straně, kurva, přepínám. Vidíš, že by to něco dělalo? Přepínám. Motá se mi akorát hlava, přepínám. Kurva vole, s čím hejbeme? Přepínám. Ser na to, tady ještě možná... Jo, tady můžem. Nespouští to tohle sto, přepínám. Pojď sem, přepínám. No počkej vole, nespouští to tohle sto dolů, přepínám, koukej na ty kladky, přepínám. To zatím nemusíme řešit, přepínám. Tady je místo na kotouče, přepínám. OK, dobré, tak se na to pojďme podívat. Jaj, to co je? Ty pičo, modrá hejbe s tímhle a pružinu dělá. Její cívka. To je čtyřka? Čtyřka je elektřina a to dělá tlačítka. 3, 1, 2. To mě poser. Tohle bude skvělý, ty vole, tohle bude úžasný. Tohle bude fakt bombastický. Protokol o extrakci vězňů. Bude nějaká kombinace posloupná. Od ty vole. Do pěti. Přepíná. To mě poser, na to si přišel sám, přepínám. Trošku mi to trvalo, ale došlo mi to, přepínám. Extrakce vězňů. Ti krávo, tady toho je, to mě poser na holý záda. No dobře, takže my musíme udělat ty kroky postupně, správně. Takže máme všechny kotouče, nemáme. Který nám chybí první? Přepínám. Hail to the king, baby. Všech pět, Gáčoslave. Přepínám. Koil jako první. Přepínám. Hele, pojďme na první jedničku. Přepínám. Jo, jednička je akorát teda ten protokol, takže to je úplně k hovnu, čili teďko půjďme na dvojku, přepínám. OK, elektřina, easy peasy, bzm, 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 dělá to tu, tu, tu. Pamatuj si ty čísla, vlevo nahoře trojka, jednička, dvojka. Pojďme na to, přepínám. Hovno se stalo, i když jsem to udělal správně. Momentíček, přepínám, není to moment.
Hail to the king, baby. Jedna, dva, tři. Kde je ta elektřina? To je přímo tady? Jedna, dva, tři? Tak co je? Skipnu si film jedna, neskipnu, fixnu, film jedna je doslova... Musíš dokoukat jedničku. Není to počet, kolikrát to máš zmáčknout? Přepínám. Počkej, počkej, podle mě jsme nedokoukali jedničku, moment, přepínám. Hail to the king, baby. To je ono. Musíme nejdřív klíč a posunout ho doprava. Mrdá, to byla jak podtitulková scéna v Marvel filmech. Přepínám. Naťukal jsi to tam, přepínám. A jo, ale chcíplo to, přepínám, zatoč mi. Co? Ty vole, potom co zatočíš tady s tím klíčem a jdeš tady na tu elektřinu a dáš tam 1, 2, 3 správně tak, jak to je na té ceduli, tak to chcípne ta elektřina, já nevím proč, kurva. Není to tak, že to nahoře vlevo je třikrát, to vpravo pak jednou a dole vlevo dvakrát zmáčknou po sobě, přepínám. To je pičovina imho, pojďme se podívat ještě jednou na ten infopanel. I to a já to vyzkouším, přepínám. Protože je to 3, 1, 2, ne ty vole, tak to by tam nebyly ty čísla, ne kurva, to by stačilo akorát ta pozice, ty opice. Ty vole, ono to možná bude několikrát, přepínám, to musíte roleplayovat vysílačku, i když stojíte vedle sebe, ty idioty vymaštěný, ty nechápeš, že my nejsme na Discordu a tohle je jediný způsob, jak komunikovat v té videohře ta vysílačka, že když stojíš u sebe, tak stejně musíš mluvit do té vysílačky, rozumíš tomu? Tomu konceptu komunikace? Vítám vás. Podívej se pořádně na tu jedničku. Momentíček, ještě tady je něco s tou jedničkou. Přepínám. Co to je celý, ty vole? To se vás tím musíš akorát otočit. To je dvojka, vole. Čili vy jste retard... Ondřej, to si děláš prdel ze mě. To si ze mě fakt děláš prdel. Že nevíš, jak funguje promítačka. Že když je tady nahoře dvojka, tak to znamená, že jednička je tady a svítí jednička. To si ze mě fakt děláš prdel, Ondřej, že jo? Že jsi právě napsal, že to je dvojka. Ok, já to zkusím otočit vícekrát, protože to nebude fungovat. Jedna. Dva. Tři. To je píčovina, podle mě. Vždycky vypne tohle z toho. Ani hovno, ty vole. Tak o co jde? Zločit klíčem. Já mám ještě ozubené kolečko, které někam můžu dát. Čtyři. Přepínám. Proč to chcípne po každý? Jo, to je super, já furt nechápu, já nechápu opravdu ta elektřina, co jako, co prostě, co s tím. Hele, prosím tě, já už možná vím, ty vole. Otoč tím klíčem a já hnedka budu cvakat ty čísla, aby se to chytnulo, přepínám. Dobrá, jdu na to, přepínám, buď ready, přepínám. Otočeno, přepíná. Zas to chcíplo, úplně to samý, přepínám. Chcípne to hned po prvním zmáčknutí, přepínám. Jo, chcípne to hned při prvním, podle mě tam je prostě špatně ty vole, ta posloupnost, přepínám. Tam. Co? Kurva, proč mluví přece? Kdo chcípne hned po prvním? Lose, přepínám. Hele, i když s tím klíčem točíš, tak ono to prostě dělá elektřinu do té doby, dokud já nezmáčknu tu jedničku. Jakmile zmáčknu jedničku, tak to chcípne.
Zkus první tlačítko zmáčknout třikrát, přepínám. Ne, to je... První tlačítko třikrát, vpravo potom jednou, dole vlevo dvakrát, přepínám. Musíš to nechat nabít to cívku, čekej. Teď je tady. Tady, tady. Teď je nahoře. To už je úplně nahoře teď, jo? Zase to chcíplo. Jak vysoko to má být? Povedlo se, přepínám. Moment, čekám. Přepínám. Teď. Hele, myslím, že jsem to skoro měl. Myslím, že jsem to skoro měl. Ty musíš počkat, až ta elektřina vyjede až úplně nahoru mezi ty dvě koule a v tu chvíli stihnou ty tři tlačítka. Teď to nechci plout toho prvního, už jsem to skoro měl, přepínám. To není počet stlačení. Vteřinku, už tam skoro jsme, už tam skoro jsme, za chvíli to bude. Kurva, to je tak... Mise neúspěšná, vidím, přepínám. Jo, já to musím načasovat perfektně, protože to není vidět, jestli to je na těch koulí nebo jo. Ale už jsem to skoro měl, ještě jednou přepínám. Kámo, zase to chcíplo, ale zase máš můj akár ruku. Hele, já nevím, kdy jako máš začít, protože to nej... Já nevím, kdy to, má, já nevím, kdy to máš začít, prostě když to je už těch koulích, tak to nestíháš. Já třeba přepínám. Já vůbec nechápu, jak to do prdele, kurva, máš stíhnout. Že se pomohli v chatu, btv. Spust návod. Počku říkají přepínám, zoomeři v chatu, PPL. Zmačni jedno, nech to znova naběhnout, asi nemyslím, že to má znova naběhnout. No, vidíš? Ty vole, ale tak teď to vydrželo mnohem díl, já to absolutně nechápu. Přepínám. Jste udělal všech pět kotoučů po sloupnosti, dobrý, ale tohle je první, Jirko, rozumíš tomu? My nejsme schopni zprovoznit ten první, chápeš? Já nerozumím tomu principu, ještě mi dej pokus jeden, protože... No. Při tom videu máš tři pozice elektřiny, při tom mačka ty tři tlačítka, podle mě ne, protože jdi u toho prvního, to vždycky chcípne hnedka. Mechar má ozubený kolo, musí přijít na soukolí na zdi, modi, dejte mu permu, plsky. Děkuju. Já to nechápu, kurva, fix. Doslova je mi 28, já vím, proč jsi to říkal, ale proč to říkáte vy, jakože tady je to úplně zbytečný, ne? Nestihl si to? Přepínám. Jo, tak asi jako je, tak dobrý, tak já to streamu, namačkat, streamuj to za mě, ty vole. Jako, proč ne? U té jedničky to frčí, tak počkej. Já se na to musím podívat ještě jednou, co se mi to snaží říct, ta elektřina, přepínám. Máš to přesně na čas, stojíš kousek od toho, tu půl vteřinu ti to trvá, než uděláš půl krok, to za mě není ono. Pustil, přepínám. Už je tady fialová pára, přepínám. Co ti jebe? Ty koukod, jak jsi to udělal, přepínám. Prostě to bylo nahoře a rychle jsem to zmáčkl. Ok, dobrý, jak v tom případě jsem kokot. A jdeme na páru, přepínám.
Chápeš to? Přepínám. Chápeš to? Přepínám. Asi dvě páčky najednou musíme zmáčknout. Přepínám. Po každém stlačení jednou. Znova otočit klíčem. Já nevím, hele bráško, jestli ti to někdo řekl, ale doslova už je to hotový. Proč kurva backseatuješ a ještě k tomu špatně? Něco, co už je doslova hotový. Jebe ti? Řekl bych, že jak páda bude ve svém maximu, tak musíme zmáčknout tady tuhletu červenou a ještě tady tuhletu u toho. Přepínám. Jo, jo, tak já si... Si vezmu tu, co... No to se zdrží. Já si vezmu tu, co je na tom kotli, ty si vem tu, co je tady u toho ovládání. Přepínám. A musíme jít znova udělat tu elektřinu, přepínám. Moc udělat hned po tom, co to namačkáme a ta páda tam bude. Přepínám. Jo, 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 musíme to celý udělat na jeden zátah, přepínám. Ale pojďme nejdřív udělat jako ty dvě věci a pak na to navážeme tou třetí, ať si naučíme ten proces, protože si nezapamatujeme celý, přepínám. Dobrý, tak jo, tak jdeme na to. Přepínám. Oky, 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 oky. Udělej tady tu elektřinu, přepínám. A, musím je furt říkat, přepínám. Pára jede, přepínám, stlačíme to najednou, obě ty páčky, přepínám. A jo. 3, 2, 1, teď. Musíme být rychlejší, přepínám, musíme hned na to. Okay. Musíme ani ve stejné, nemusíme asi stejně, hlavně co nejrychleji to oba dva zmáčknout. Přepínám. Jo, jasný, v tom případě jo. Pak mluv ty a odkoluj si to, protože nemůžeme být obavit na vysílačce, přepínám. Ty už klidně můžeš stát tady u té páky a jakmile bude pára, tak už to podržet a sjet s tím dolů a já rychle skočím tady k té červené páčce a zkusím to stihnout. Přepínám. Jo, dobře, proč ne, ale že musíš namačkat tu elektřinu, přepínám. Nezakoloval. Ty jsi neřek, že je to že už. Aha, soráč. Jo, ty to nevidíš vlastně, že? Přepínám. Jo, soráč, já to řeknu. Jo, hele, ty můžeš... Přepínám. Ty můžeš tahat a zároveň mít vysílačku, tak normálně kolni 1, 2, 3 a začnu. Přepínám. Ne, my to nemusíme dělat ve stejný čas, podle mě stačí, že to oba stihneme, takže já řeknu teď a ty hned půjdeš. Jo, okej. Teď, můžeš. Hail to the king, baby. Jo, mrda. Výborný, přepínám. Já tady můžu podržet, takže já pojedu okamžitě s tímhle, přepínám. Jasný, a tady ta zpravo je... I tu druhou věcičku, přepínám. Tady vpravo je ta cívka, tak tu si pak já vezmu, přepínám. D
Ty musíš utahovat nějaký šroub, přepínám. Ta cívka se musí rozsvítit, to je to, co musíme udělat. Ty musíš nějaký šroub utahovat, přepínám. Jo, a nevím, si to poje, že rovnou jako to. Jako kto? Přepínám. Kurva, proč furt mluví do píči, když takže okamžitě, po tom, co uděláme tu třetí část, ty půjdeš dozadu a já tady, já zmáčknu tohle, přepínám. Počkej, kam dozadu, jako co přesně tam mám udělat, přepínám. Prosím o unbend, děkuji. Pojď sem a tady, budeš tady to budeš utahovat, přepínám. Jo, jasný, v momentu ty to tam, jo, okej, dobré. Kdy dokončíme tu třetí část, páky budou dole a okamžitě půjdeme na ty místa. Spojáme na pětku rovnou, přepínám. Kotel? Co ti jebe, kolik tam toho bylo? Tam je tohle, ale... Ty vole, tam u toho, ej, tam u té cívky, čum, tady jsou tři věci a není tam ta červená páka, je tam tohle vzadu, je tam tady z toho madlo, pak tam je tato tam modrá a v finále je ještě klíč, přepínám. O, já zatáhám za modrou páku a potom jeden z nás musí klíč ještě zase otočit a je hotovo. Hail to the king, baby. Já myslím, že to jakoby, že ty akorát to drž, aby se to točilo. Já zvládnu všechny ty tři, to si jako to, ne, to se nerozdělíme, když to je na třech to, jak to akorát. Já musím držet nic, přepínám, já musím aktivovat zas hned modrou páčku. Ty tam zaktivuješ něco tím madlem a akorát otočíme klíčem a bude hotovo, přepínám. No ale ty budeš rozsvítí tím, že splníme tu čtvrtou část. Pak už a pak už se zaměřím tady na modrou páku, ty půjdeš na madlo a pak kdo bude mít hotovo jako první, otočí klíč a mělo by být hotovo, přepínám. No dobře, tak jo, pojďme na to. Na prdel poznáš středověk. Super stream, přepínám. Můžeme dál, přepínám. Běž dozadu, přepínám. Vzadu, utáhat šroub, přepínám. Je to fakt, tady vzadu, musíš to utáhnout, přepínám. A tam bylo, tady dostač ta rudá páka? Jo, tohle je to utážení, to je ta čtvrtá část. A po tomhle ty půjdeš, v páté části jdeš tady, napravo od toho na to madlo. OK? Jo, já jsem neviděl tu druhou část, tý čtvrtý.